Tak milí, všichni vás zdravím z tohoto místa. Ještě jednou oficiálně je čas, aby jsme otvírali Boží slovo a samozřejmě, když je dnes, nebo v tomto období hodně připomíná jedna událost světových dějin, která se kdysi stala, a to je co? To jsou Velikonoce. Tak. No a kdybych se vás zeptal, co my křesťané a Velikonoce, co bychom si z tohoto příběhu měli odnést biblického? Beránka. Beránka Božího. Že za nás zemřel Pán Ježíš. Že za nás zemřel. Tak a když se vás zeptám, ten příběh si pamatujete jak? Ten biblický. V tom starém zákoně. Jak je to tam napsáno? Já bych chtěl dneska s vámi ten příběh velikonoční trošičku probrat. A to tak, že bych si chtěl všimnout některých detailů, které nám třeba někdy můžou velmi rychle uniknout, když přemýšlíme o tom, jak Pán Bůh kdysi vysvobodil z egyptského otroctví a problémů svůj lid. A jak ho vlastně vysvobodil i podruhé, kdy už na cestě do zaslíbené země, do nového prostředí, je ochránil od egyptského vojska, které pronásledovalo izraelský lid a mohli umřít podruhé. No a potom vlastně, co my dneska s tím jako křesťané, kromě toho, že si teda odneseme toho Pána Ježíše jakožto symbol beránka, který nás může taky zachránit, a když to tak řeknu, z toho otroctví hříchu, problémů a těžkostí přenést jednou do té Boží zaslíbené země, to znamená do obnovené země, kdy Pán Bůh jednou udělá velký pořádek s tím vším zlým, co je dnes tady na tomto světě, a kdy vidíme, že ty věci gradují. Pojďme tedy do Božího slova a otevřte prosím vás se mnou 2. Mojžíšovou 12. kapitolu a tam hned od začátku budu číst. 2. Mojžíšova 12. kapitola a budu číst od 1. verše. Hospodin řekl Mojžíšovi a Áronovi v egyptské zemi: Tento měsíc bude pro vás začátkem měsíců. Bude pro vás prvním měsícem v roce. No a když se vás zeptám, a který měsíc to byl, tak vy mi určitě řeknete, že to byl který? Abíb. Ano. A Abíb je který měsíc židovský dneska nazván? Nisan. Tak. A kdy je Nisan? Je to leden? Ne, leden to není. Je to který čas? Ano, je to něco mezi březnem a dubnem. Vlastně ve skutečnosti je to, co dneska vidíme a co dneska zažívá jak v Izraeli se, tak i dneska křesťanský svět. A to jsou ty Velikonoce. A posouvá se to, protože u Židů je měsíc 30 dnů, takže ono to někdy vychází do dubna, někdy do konce března, je to takové jako kdyby přechozí. Ale Pán Bůh říká izraelskému lidu, že toto bude jako kdyby první měsíc, který budou počítat. A prosím vás, co to bylo za období, ten první měsíc? Co se tam taky zvláštního vlastně dělo v tom období toho měsíce? Ano, přesně tak. Vlastně my tomu, kdysi vy starší, jste to nazývali přesnice. Ale dozrávala vlastně úroda, ječmen. A to byla, když to tak řeknu, důležitá potrava pro izraelský lid, protože i v té době, když člověk měl hlad, tak to bylo něco těžkého a Pán Bůh to spojil, že lidé se mohli radovat z úrody. Ale tady máme trošičku jinou ještě duchovní úrodu, o které si řekneme dál. Takže, prosím vás, pohybujeme se teda někdy v období března, dubna a budeme číst dále. Vyhlaste celé izraelské pospolitosti. 10. dne toho měsíce si každý vezmete beránka podle svých rodů. Beránka na rodinu. Kdyby byla rodina malá a na beránka by nestačila, přibere si každý souseda
který bydlí v nejblíže jeho rodiny, aby doplnil počet osob. Podle toho, kolik kdo sní, stanovíte počet na beránka. Budete mít beránka bez vady, ročního samce, vezmete jej z ovcí nebo z koz, budete jej opatrovat až do 14. dne toho měsíce. Na večer, doslova mezi oběma večery, bude celé shromáždění izraelské pospolitosti beránka zabíjet. Pak vezmou trochu krve a potřou ji obě veřeje, neboli rámy dveří, i nadpraží u domů, v níž je budou jíst. Máme tady prosím vás několik důležitých zpráv. Všimněte si, že Izraelci měli vzít toho beránka kolikátý den? 10. A kdy ho měli zabít? 14. A protože to bylo na večer nebo v podvečer, tak to bylo přibližně 3,5 dne. A prosím vás, vy písmáci, napadne vás něco 3,5 dne? Co se vlastně dělo 3,5 dne? Služba Ježíšova, tého dne posledního. Děkuju. Přesně tak. Všimněte si, jak muselo být naučené, nebo jak se museli poučit Izraelci v tom, jak to bude velmi i pro ně těžké, když si měli vzít 10. dne beránka, vybrat si ho, a teďka 3,5 dne se s ním mazlit a být s ním v jeho blízkosti, strávit s ním vlastně v domově nějaký čas a potom ho zabít. Víte, ono to je velmi poučné, protože Ježíš Kristus taky, když zachraňoval tento svět, tak oficiálně jeho služba trvala 3,5 roku. A v proroctví víme, že 1 den znamená 1 rok. Už Izraelci věděli, že Ježíšova služba, jakožto toho beránka zabitého pro nás, pro naše hříchy a pro naši záchranu, vlastně už tehdy oni se učili, že to bylo 3,5 dne. Ale taky to bylo, když si to představíte, poučné z toho hlediska, že prostě si někoho zamilujete, protože jako 3,5 dne strávit s malým beránkem, to ve vás něco musí udělat. A teďka oni věděli, aby oni nezemřeli sami, museli poslechnout a zástupná oběť toho beránka je měla naučit, že vlastně já zemřít nemusím, ale je to tady někdo, koho mám rád. A ten tu oběť vlastně podstoupí. Vidíš to? Ale Boží slovo říká, že ten beránek, nemusel to být beránek, ale všimněte si, pokud na to neměli, tak dokonce to mohl být i někdo z koz. Budete je opatrovat teda, toho beránka až do 14. dne. A ten beránek potom měl být zabit. A teďka tady by si někdo mohl říct, já jsem přijal toho beránka jakožto zástupnou oběť a znamenalo by to pro ty lidi záchranu? Zachránilo by je to? Od toho, co je potom následně mělo čekat? No nezachránilo. Prosím vás, to, že přijmu Ježíše Krista jako spasitele, ještě mě nemusí zachránit. Ona to říká sestra Vajtová pěkně, když říká, přesnice se staly svátkem, který měl nejen upomínat na vysvobození z Egypta, ale který měl být předzvěstí i většího vysvobození, které vykoná jednou Ježíš Kristus vykoupením svého lidu z toho otroctví hříchu. Obětní beránek představuje beránka Božího, v němž je jediná naše naděje na spásu. Apoštol praví, beránek náš velikonoční za nás byl obětován Kristus. Pozor, nestačilo však zabít velikonočního beránka, jeho krvi musely být také skropeny veřeje, tak i zásluhy krve Kristovy musí pocítit duše člověka. Musíme věřit, že zemřel nejen pro svět, ale i pro nás samé, pro každého z nás. Musíme si osvojit ctnosti usmiřující oběti.
Víte, kdyby oni jenom přijali, tak ten beránek za mě zemřel, ale nenásledovala by ta poslušnost, která s tím byla spojená. A ta poslušnost se jak projevila? A třeba ty veřeje a nevítězí. Přesně tak. Často dneska jako křesťané říkáme, já věřím v Pána Ježíše Krista. Ale poslušnost už tam chybí. Ale všimněte si, aby ten beránek mohl zafungovat jakožto záchrana, brzda před velikým neštěstím, které bylo připraveno, tak oni museli uposlechnout přesně Pána Boha a toho beránka teda vzít, nejenom zabít, ale vzít i izop a natřít. A prosím vás, co je v Biblii symbol izopu? Symbol izopu. Žalm 51.9, když si přečteme Žalm 51.9, tak tam čteme co? Co říká žalmista? Zbav mě hříchu, očist izopem, čistý. Umí mě, budu bělejší nad sníh. Přesně tak. A když by ještě četli další věci, jak vlastně funguje očištění nejenom od symbolického hříchu, ale zase dovolte mi sestru Vajtovou. Izop, jehož použili ke kropení krvi, byl symbolem očisty, používalo se ho k očišťování malomocenství a těch, kdo se potřísnili dotykem s mrtvým. Jeho význam ukazuje i modlitba žalmistova. Vyčist mě izopem a očištěn budu, umí mne a nad sníh bělejší budu. Když byl někdo nemocný kdysi, protože malomocenství v Biblii je symbol hříchu, že? To víme. Co je malomocenství? To je dnešní lepra. Co to znamená za nemoc? Co je to za nemoc? Ano, začne jako hnít lidská část. A tak to už musíme do detailu se podívat asi na Wikipedii nebo někde, nebo teta Natálka nám řekne, co to způsobuje. Ale chci říct, že izop teda byl symbolem pro očištění. Ale taky to sloužilo i k skutečnému očištění, když kněz teda měl říct nad tím malomocenstvím nebo nad tím malomocným člověkem, jo, ty jsi v pořádku, ty už jsi čistý. Měl použít i k tomu ten izop. Tak, prosím vás, takže jdeme dál. Oni teda to provedli a dál měli udělat další věc. Tu noc budou jíst maso pouze opečené na ohni a k němu budou jíst nekvašené chleby s hořkými bylinami. Nebudete z něho jíst nic syrového ani vařeného ve vodě, nýbrž jen upečené na ohni s hlavou i s nohama a vnitřnostmi. Nic z něho nenecháte do rána. Co z něho zůstane do rána, spálíte ohněm. Budete jej jíst takto. Budete mít přepásaná bedra opánky na nohou a hůl v ruce. Sníte jej ve chvatu. To bude Hospodinův hod beránka. Tak prosím vás, proč vlastně měli jíst způsobem velice zvláštním a divným, že vlastně měli být jak vojáci připraveni do boje, nebo připraveni k odchodu, když to tak řeknu, vybaveni plnou polní a odejít. Jak by se vám jedlo v takové chvíli? Když víte, že možná ani jíst nebudete, všecko připravujete a teďka zjistíte, že mohl zaznít nějaký povel, sirény a opustit váš domov. Cítíte to napětí, které tam museli oni prožívat? A to bylo v noci. Sníte jej ve chvatu. Tu noc totiž projdu egyptskou zemí a všechno prvorozené v egyptské zemi pobijí, od lidí až po dobytek. Všechna egyptská božstva postihnu svými soudy. Já jsem Hospodin. Na domech
v níž budete mít na znamení krev. Když tu krev uvidím, pominu vás a nedolehne na vás zhoubný úder, až budu bít egyptskou zemi. Ten den vám bude dnem pamětním. Budete jej slavit jako slavnost Hospodinovu. Budete jej slavit po všechna svá pokolení. To je provždy platné nařízení. Po 7 dní budete jíst nekvašené chleby. Hned prvního dne odstraníte ze svých domů kvas. Každý, kdo by od prvního do posledního dne jedl něco kvašeného, bude z Izraele vyobcován. Prvního dne budete mít bohoslužebné shromáždění. I 7. dne budete mít bohoslužebné shromáždění. V těch dnech se nebudou konat žádné díla. Smíte si připravit jen to, co každý potřebuje k jídlu. Proč měli odstranit veškerý kvas z domu? Protože kvas je hřích. Protože kvas zase v Biblii je symbol hříchu. A jestli chceme počítat se záchranou Pánem Bohem, tak Pán Bůh nás učí, v našem domě bychom neměli tolerovat hřích. A ten nás Pán Bůh vede k tomu, aby byl odstraněn. Ale když se ještě vrátím k tomu, co na první pohled může vypadat, prosím vás, zvláštně. My totiž v té Bibli čteme, že někdy Pán Bůh říká, udělejte přesně to, co vám říkám, protože já projdu tím úsekem a pokud to nebude v pořádku, tak vás zabijí. Ale na jiném místě je, že vlastně pošle zhoubce. Ano. A jak tomu teďka rozumět? Tak kdo může za smrt? Pán Bůh anebo zhoubce? Anděl smrti. No je to trošičku složitější v tom, že Boží slovo říká, ten zhoubce, o kterém se hovoří, je verš 23. Až Hospodin bude procházet zemi, aby udeřil na Egypt, uvidí krev na nadpraží a na obou dveřích Hospodin ty dveře pomine a nedopustí, aby do vašeho domu vešel zhoubce. A prosím vás, kdo je tím zhoubcem? Když půjdeme do Zjevení, do 9. kapitoly, do verše 11., tak si všimněte, že tam Pán Bůh hovoří o nepříteli života. A tím nepřítelem života my velice dobře víme, kdo to je. Zjevení 9. kapitola, verš 11. říká: Nad sebou měli krále anděla propastí hebrejský s jménem Abadón, což znamená hubitel. Ten kořen toho původního jazyku, ta Abada, znamená doslova zaniknout, zmizet, zahynout. Jinými slovy, je tu někdo, komu Pán dovolí, aby člověk, který nepřijal oběť Pána Ježíše Krista, v Izraeli, to byl tehdy ten symbol toho beránka, tak Pán Bůh dovolí, aby ten anděl přišel a ty lidi zničil. Ale zároveň on řekne, že se na tom podílí i on. A proč? Protože on vlastně rozhoduje úplně o všem. A na první pohled by to mohlo vypadat, že Pán Bůh je velmi drsný. Jenomže, prosím vás, co se tady řešilo za událost? Aby jsme pochopili kontext, že Pán Bůh je naopak velmi milostivý. Protože, prosím vás, proč oni měli tu noc strávit touto událostí? Děkuji. Všimněte si, odpověď je v 12. kapitole ve 42. verši, kde je napsané: Byla to noc jejich bdění pro Hospodina, když je vyváděl z egyptské země. Tato noc je všem synům Izraele pro všechna pokolení nocí bdění pro Hospodina. A verš 27. řekne: Odpovíte, je to velikonoční obětní hod Hospodinův, on v Egyptě pominul domy synů Izraele. Když udeřil na Egypt, naše domovy vysvobodil.
To je velká věc, že Pán Bůh vysvobodil izraelský lid. Potažmo Pán Bůh může dneska vysvobodit nás, pokud jsme otroky hříchu, nemoci, těžkostí, problémů. Pán Bůh je připravený nás osvobodit. Ale je důležité přijmout toho beránka Ježíše Krista. Víte, já jsem si to nikdy nevšiml, že to byly vlastně domy, které byly vysvobozeny. A od čeho byly osvobozeny? Co se tehdy vlastně stalo? Co se odehrávalo v tom Egyptě? No, co se stalo Izraelcům? Dokonce i Egypťané, kteří potřeli si svoje vraždy, tak byli... Ano, dotkneme se toho, že ve skutečnosti Pán Bůh nezachránil jenom izraelský lid tehdy, ale že tam byli zachráněni i lidé, kteří přijali jejich Boha. A to znamená, že i my dnes, jako my, když nejsem Izraelec v tom naturálu, nebo v tom, jak bych to řekl, v té genezi, že jsem z jiného genu než Izraelec, tak ve skutečnosti mě Pán Bůh může zachránit. Ten přeskok, protože Pesach, neboli pašie, nebo jak to chcete, znamená doslova, nebo fáze, přesněji taky řečeno, znamená, že to znamená doslova přeskok. Jo? Ještě se to překládá minutí. No, může to být. Přeskočil. Jo? Doslova je to ale přeskočení, že když ten anděl smrti šel, jo, ten Satan, který prostě rád ničí lidi, ve chvíli, kdy se tam objevila ta krev na těch dveřích, tak Satan nemohl nic udělat těm lidem. A on musel přeskočit, jako kdyby ty izraelské lidi, kteří Pánu Bohu věřili. A nemohli je zničit, zabít. Pesach doslova znamená, že Pán Bůh zajistil naši záchranu, že přeskočil Satan náš život. Nemohl na nás si nárokovat. A proto, když zase Boží slovo v Novém zákoně, respektive ve Zjevení, píše o tom, že žalobce, jo, našich bratří, to znamená, Satan bude žalovat na nás, kolik těch hříchů jsme udělali. Jenomže pak tam přijde zase Ježíš Kristus, jeho krev, jako oběť, která řekne, ano, on dělal zlé věci, ale moje dokonalost, můj plášť ho přikrývá. Moje krev ho očistila. Protože ve mně uvěřil a byl mě poslušný. Už toto všímáte, zažívali Izraelci, aby chápali, jak vlastně bude zachráněn nejenom izraelský lid od Egypťanů, kteří jim ubližovali a kteří je ničili, ale taky už tehdy Izraelci pochopili, jak Pán Bůh bude zachraňovat dneska nás. I my můžeme být, když budeme mít Pána Ježíše, přeskočení a nás se nemusí dotýkat vůbec ta závěrečná, ta druhá smrt, o které píše Boží slovo. Byla to noc bdění pro Hospodina. Víte, ještě i ty věci, které se tam objevují, například ty hořké byliny, že byly upomínkou té hořské poroby v Egyptě. Že ten chléb měl být nekvašený, to znamená, že opravdu tím, že měli odstranit veškerý kvás. Jednak to nestihli, protože ten povel opravdu přišel a oni museli vyběhnout. Dokonce, když Boží slovo říká, že vyběhli, ale tak, že jim Pán Bůh řekl, ale předtím, ještě než vyběhnete, tak půjdete k sousedům. A to, co vám do té doby Egypťané vzali, tak si vezmete. Takže měli požádat o stříbro a o zlato. Takže když potom vycházeli, byli velmi Izraelci bohatí. Ale za těch 430 let, co jim nikdo nic nedal a byli porobeni Egyptu, tak se jim to vlastně nahradilo a Pán Bůh jim to neskutečně vrátil. I my dneska můžeme vnímat, že pokud se budeme cítit být v takové porobě, tak věřte, že Pán Bůh nám
potom opravdu zajistí, aniž bychom měli jakoukoliv zásluhu, to bezpečí a tu jistotu, kterou někdy opravdu máme tendenci si zajišťovat sami. Pán Bůh toho je schopen. Prosím vás, oni potom utíkají, jsou na poušti Izraelci a čteme, že Pán Bůh zachraňuje podruhé, protože tam opravdu teda zemřeli všichni prvorození. Mám doteďka s otazníkem, jestli to byli jenom synové, anebo jestli, když tam je Boží slově napsané, cokoliv otvíralo lůno ženy, to znamená, ono někdy otvírá i žena lůno, že jo? Tak jestli je tím myšleno, že to byly i ženy, anebo i muži. Já vím, že se tam hodně hovoří jenom o mužích, protože faraon měl syna. A toho hrozně zasáhlo, protože on měl být následník trůnu, že? Faraonův. No a takže ten faraon měl takovou chvilkovou, jako kdyby takové chvilkové vypnutí a poslal pro Mojžíše a Arona a řekl okamžitě odejděte, jo, protože čekal, že by ještě mohlo být něco horšího. Jenomže pak se probrali z toho a rozhodli se, že to mohly být nějaké přírodní věci, přírodní úkazy a že se to mohlo stát jako nějakou tou bakterií, taky možná. A začali pronásledovat izraelský lid. Proč Pán Bůh se rozhodl vést Izraelce po poušti a k moři, což je mnohem těžší a delší cesta, než to vzít přes filištinské území? Protože tam začala válka. Ano. Říkáš to správně. Verš 17 říká, když faraon lid propustil, nevedl je Bůh cestou směřující do země Pelištejců, i když byla kratší. Bůh totiž řekl, aby lid nelitoval, když uvidí, že mu hrozí válka, a nevrátil se do Egypta. Proto Bůh vedl lid oklikou cestou přes poušť k Rákosovému moři. Izraelci vytáhli z egyptské země rozděleni do bojových útvarů. Dokonce tam čteme, což jsem si úplně toho nevšiml, že dokonce vzali i Josefovi kosti, protože Josef si přál a že Pán Bůh vysvobodí. A víte, že to bylo zaslíbení zase Pána Boha, že po 400 letech Izraelci opustí jako zemi. To znamená, že Pán Bůh má dějiny ve svých rukou a ví, co, kdy, jak bude. Tak čteme, že Izraelci tedy vzali i kosti Josefa a rozhodli se ho přenést do té zaslíbené země. Tak, a prosím vás, to, co je úžasné a co nám někdy může připadat jako zvláštní, proč Izraelci neustále reptali, když viděli tolik zázračných věcí. Protože jedna z těch velkých zázračných věcí bylo, verš 21. Hospodin šel před nimi ve dne ve sloupu oblakovém a tak je cestou vedl. A v noci zase ve sloupu ohnivé. A tak jim svítil, že mohli jít ve dne i v noci. Sloup oblakový se nevzdálil od lidu ve dne ani sloup ohnivý v noci. Nebylo by to úžasné, kdybyste věděli, že jdete po poušti a teďka máte pořád mrak, aby to slunce, které je na poušti, na vás hrozně nepálilo a chránilo vás od toho spalovacího slunka. A zase večer, když vlastně na poušti je tma a nejsou tam žádné světla, takže zase Pán Bůh jim vlastně tím ohnivým sloupem svítil. A oni přesto měli pořád takovou anamnézu, nebo zapomnění, že prostě s každým krokem jim Pán Bůh ukazoval ty zázraky. A oni pořád reptali. Dokonce i reptali ve chvíli, kdy najednou uviděli, že faraonová vojska za nimi přichází. A to byl prosím vás jediný okamžik, jestli jste si všiml, že ten sloup nebyl vepředu a nevedl je, ale že to byl jediný okamžik, kdy se Pán Bůh postavil mezi ty faraonová vojska a ten Izrael. A kde na straně faraona tam byla mlha, tam nic neviděli, a na straně
druhé, kde byli Izraelci, tak je Pán Bůh zase chránil a připravoval, aby mohl zafoukat ten silný vítr, otevřít Rudé moře a oni mohli projít po souši. A potom ve chvíli, kdy ten oblak mizí a faraonová vojska vstupují do Rudého moře, tak se uzavírá to moře a Izraelci bez jediného, když to tak řeknu, utkání bojového, výstřelu, nebo já nevím, co používali za zbraně, tak je Izraelce zachraňují a pomáhají. Víte, ono to někdy může znít jako hezká pohádka, ale ty detaily, když čtete v Božím slově, jsou tak silné, že si člověk vlastně může a musí uvědomit, že ten příběh ve skutečnosti to není historie, ale protože Boží slovo je napsané k našemu poučení a je živé a mocné, to znamená, že má i dneska k nám promlouvat, tak i my z toho příběhu máme ledacos pochopit. Prosím vás, moc bych si přál, aby jsme vnímali, že Pán Bůh, když poslal svého syna, Pána Ježíše Krista, a my už to potom můžeme číst v tom novém zákoně v Janově evangeliu, hned v 1. kapitole, tak Jan, který je takovým průkopníkem a připravuje tu cestu té slávy Pána Ježíše Krista, tak říká, když vidí Ježíše přicházet, tak říká, hle beránek Boží, který snímá hřích světa. Jan rozpoznal v Pánu Ježíši Kristu ten symbol té dávné minulosti, toho obětování v izraelském národě, že ten spasitel ve skutečnosti, to už není žádný beránek, ale to už je spasitel Ježíš Kristus, který i nás vlastně chce převést, říkám, z tohoto už nedokonalého prostředí jednou na tu novou zem, kdy Pán Bůh obnoví všechno do toho původního rajského prostředí, pro který jsme se vlastně narodili, pro který vlastně žijeme. Protože, jak jsem říkal už několikrát, kazatel 3.11 říká, že Pán Bůh něco zvláštního na začátku dal i do člověka, a to je touhu po věčnosti. A vím, že všichni lidé touží po dokonalém prostředí a po věčnosti. Kež nám tady tento příběh taky jaksi rezonuje v hlavě i z toho důvodu, když potom Pán Ježíš udělá něco zvláštního, protože i křesťané si dneska říkají, tak máme mít toho velikonočního beránka, máme mít tu slavnost Velikonoc, protože tam je napsané, že to tam ti Izraelci měli, tam je doslova, když se podívám nazpátek, tak přesně dodržovat. On tam říká těm verš 10. 13. kapitoly. Budeš dbát na toto nařízení ve stanovený čas rok co rok. A Boží slovo, když řekne rok co rok, tak to znamená, jo, každý rok. Za mě, když někdo chce mít tu sedarovou večeři, kterou dneska mají Židé v Izraeli, já s tím musím říct, nemám žádný problém. Ale chci taky poukázat, že Pán Ježíš to potom převedl zvláštním způsobem i na tu večeři Páně, kterou my dneska vlastně máme 4krát do roka. Protože Boží slovo zaznamenává něco zvláštního. Když se podíváte do Lukáše, do 22. kapitoly, tak Pán Ježíš předtím, než měl být ukřižovaný, tak vlastně říká učedníkům, víte, já chci s vámi strávit poslední krásné chvíle. A tak s nima udělá večeři Páně. A ve 14. verši 22. kapitoly je napsáno, když nastala hodina, usedl ke stolu a apoštolové s ním. Řekl jim, velice jsem toužil jisti s vámi tohoto beránka, dříve, než budu trpět.
Neboť vám pravím, že ho již nebudu jíst, dokud vše nedojde naplnění v království božím. Vzal kalich, vzdal díky a řekl, vezměte a podávejte mezi sebou, neboť vám pravím, že od této chvíle nebudu píti z plodu vinné révy, dokud nepřijde království boží. Pak vzal chléb, vzdal díky, lámal a dával jim ze slovy. Toto je mé tělo, které se za vás vydává. To čiňte na mou památku. Tady vlastně uzavřel Pán Ježíš tu Pesachovou večeři. A na to naváže verš 20. a říká, a právě tak, když bylo po večeři, vzal kalich a řekl, tento kalich je nová smlouva spečetěná mou krví, která se za vás prolévá. Lukáš zaznamenává, že Pán Ježíš, než byl ukřižovaný, tak vlastně prožil Pesach a na Pesach navázal tou večeří Páně, kterou si vlastně dneska připomínáme smrt Pána Ježíše Krista. A že tak, jak tehdy jedli beránka, tak teďka říká, budete jíst chléb, to říká Jan 6. kapitola, a pít víno. A říká, a tento kalich je nová smlouva spečetěná mou krví. A Boží slovo na jiném místě říká, že my už žijeme pod jakou smlouvou? Pod novou smlouvou. A to je symbol toho druhého kalichu. Proto říkám, pokud někdo chce mít Pesachovou večeři tak jako Židé, nemám s tím vůbec žádný problém. Není to nic proti Božímu slovu. Ale aby jsme pochopili, že Pesach vlastně to byl způsob, který Izraelci se učili jednou pochopit oběť skutečného Mesiáše Spasitele, který zachrání tento svět. A my žijeme pod novou smlouvou a Boží slovo říká, co o nové smlouvě. Jaká je definice nové smlouvy? Tak. Takže prosím vás, už nemusíme rituálně dodržovat věci, které byly před obrazem na Pána Ježíše, ale v principu pořád vlastně žijeme ty věci, které máme žít. Ale už to musíme mít tady. Už ne ten rituál, ale to, co prožívám vevnitř. Toho si Pán Bůh moc cení a váží a přeje si, aby jsme takto žili. Proto vyčistěte tedy starý kvas, abyste byli nové stvoření. Znamení krve, znamení ochrany Spasitelovi bylo na jejich dveřích a záhuba tam nevkračila. Pokud my dneska jdeme k večeři Páně a pijeme ten symbol Ježíšovy krve v podobě vína, nekvašeného vína, tak ve skutečnosti prožíváme to, co prožili ti Izraelci. Budeme přeskočeni od smrti. Bratři a sestry, je to nejdůležitější zpráva, kterou můžeme slyšet v Božím slově. Pokud budeme věřit, že Pán Ježíš je náš osobní spasitel, že je to ten beránek, který byl obětovaný, větší zpráva na této zemi nebude vytvořena. Už nic většího nemůže být. Já bych si moc přál, aby jsme si vážili toho, že toto poznání máme, že z této perspektivy, že se nemusíme bát o budoucnost nebo mít strach z budoucnosti, že se můžeme těšit na něco nového, krásného, lepšího, takého Izraelci prostě z toho hrozného smutku a problému, které měli, že Pán Bůh postupně zachraňoval a vysvobozoval. A že měl takovou trpělivost, že i když často remcali, byli nespokojení, nevěřili Pánu Bohu, tak on je pořád provázel a měl tendenci jim pomoct, aby
se nebáli, uvěřili, všecko odevzdali, co mají za problémy Pánu Bohu a rozhodli se ho poslouchat. A Pán Bůh potom zajistil tu odměnu a to byla ta nová zem, kterou měli. A v našem případě to znamená opravdu obnovená nová zem. Kež tomu věříme, kež nás to posiluje a kež i období Velikonoc si více připomeneme, jakého máme úžasného Pána Boha, který nás opravdu zachraňuje a pomáhá nám. Amen.